Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video. Dneska se chci zaměřit na otázku, kterou mi často pokládáte a já se na ní ještě nepodíval, a to je rodinné sdílení technologie a děti. Co je Máťo? Máťo, já teď natočím, jsi uprostřed natáčení, kočičko. Pojď sem. Nikdo mi netelefonuje, tam do toho, když tam bude spočát. Já to teďka povídám, pak to pošlu Markovi, on to se stíhá. Jo? Jsme to byli. Než vám přesně vysvětlím, jak ta služba funguje, tak vám zkusím popsat, jak to funguje u nás doma, jak to máme nastavený. Jo? A já mám několik dětí, všechny vlastně mají svůj iPad, eventuálně iPhone, a každý dítě má svoje vlastní Apple ID, svoje vlastní dětský Apple ID, to znamená, všechny mají pod 13 let, to znamená já jako rodič a moje žena jsme nastaveni jako opatrovníci. Jo. Moje děti nemají dospělý Apple ID, takže z hlediska rodinného sdílení je dobrý, už jako, když na tím budete přemýšlet, tak v podstatě vytvářet dětem jejich dětský Apple ID a nedávat jim dospělý Apple ID, protože dospělý Apple ID vlastně s ním můžou dělat cokoliv, což vy nechcete, nebo věřím, že nechcete. Jo. Což se dá nastavit, když jdete vytvářet nový Apple ID v rámci rodinného sdílení, tak tam zadáte datum narození a to Apple ID automaticky pochopí, nebo ten účet pochopí, že je dětský, to znamená je pod 13 let a nastaví vás jako opatrovníka. Tady to v principu máme udělaný, mám jedno Apple ID, který řídí všechny ty ostatní Apple ID, což je Apple ID, který používám na nákupy aplikací. Já jsem historicky měl dvě Apple ID, jedno jako soukromý na iCloud, jedno právě na nákupy aplikací a právě to na nákupy aplikací používám pro to rodinné sdílení. Teď jenom chci říct, tady to není úplně ten nejchytřejší setup. Obecně dneska je nejlepší mít jedno Apple ID na iCloud i na nákupy v aplikacích a to své Apple ID nastavit v rámci rodinného sdílení. To znamená, vy jako rodič nebo ten, kdo bude vlastnit kreditní kartu, se který to bude platit, jste nastavený právě přes tady to jedno jediný Apple ID. Ale Apple vlastně podporuje mít více Apple ID, to znamená jedno iCloudový, jedno eventuálně čistě jenom na nákup. Ten trik tady pak spočívá v tom, že dětem, jak jsem říkal, uděláte dětský Apple ID, kterým dáte do iPhoneu, iPadu nebo eventuálně počítače, ale já nevím, jak pro vaše děti, pro moje děti počítač rovná se iPad, vlastně klasický počítač jako Mac je pro ně něco, co je zatím jako vůbec nezajímá. A jste schopni nastavit určitý pravidla hry a hlavně sdílení obsahu. Čili první věc, kterou já používám, je vlastně sdílení aplikací. To znamená, já si koupím aplikaci, moje děti si můžou zdarma stáhnout, moje žena si může zdarma stáhnout, takže samozřejmě platíme jenom jednou. To je jedna z těch funkcionalit rodinného sdílení. Mimochodem, rodinné sdílení je pro 5 plus 1 rodinu, to znamená, vlastně 6 lidí může být v rámci jednoho rodinného sdílení. To znamená, dva rodiče řekněme a 4 děti. Když budete mít víc dětí, nevím, jak to bude fungovat, asi si budete muset udělat jako druhý rodinný sdílení. Ještě další dovětek, rodinný sdílení je vnímáno v rámci jedné rodiny v jedné domácnosti. Je to stejná myšlenka, jako když máte CDčko, který si v rámci rodiny můžete sdílet. To znamená, to CDčko nemůžete sdílet mezi sebou, to znamená někým, kdo bydlí v Praze a někým, kdo bydlí v Brně, protože logicky to CDčko byste si museli posílat poštou. Stejně tak vlastně myšlenka family sharing, to je pro jednu domácnost, lidi, kteří žijou v jedné domácnosti. Když v té domácnosti jedno z vašich dětí už nežije, tak by v podstatě nemělo být součástí family sharingu. Jedna z těch věcí, jak jsem říkal, je sdílení aplikací. Většina aplikací má možnost sdílet v rámci family sharingu, v rámci rodinného sdílení. Když půjdete do App Store a podíváte se na detail aplikace, tam je dole napsané, jestli rodinné sdílení ano nebo ne. Některé aplikace můžou mít, že ne, ale drtivá většina aplikací v rámci rodinného sdílení tady funguje. Takže vaše dítě klepne na stáhnout nebo koupit a v podstatě nemusí za ní platit. Pozor, tady to nefunguje nebo neplatí na in-app purchases. Znamená, pokud máte aplikaci, která je zdarma a v rámci ní si něco dokupujete a vy jako rodič si to koupíte, tak vaše dítě si to musí dokoupit taky, budete za to znova platit. To samé se týká subscription, to znamená, když máte nějakou aplikaci, kde platíte nějaký předplatný, tady to není sdíleno v rámci rodiny. Pravděpodobně jinak to bude u Arcade, to znamená, až Apple spustí sdílení her, nebo takový ten předplatný pro hry, tak pravděpodobně v rámci rodinného sdílení to bude fungovat jinak. A je teď jenom důležitý si uvědomit, co všechno můžete sdílet. Či nejlepší koupit aplikaci, kde zaplatíte celou cenu a už ní nemáte subscription model, už tam nemáte i na purchases, to znamená, tady tu aplikaci můžete pravděpodobně v rámci rodiny nasdílet komukoliv zdarma. Já tam mám zapnutou volbu u dětí Ask to Buy, to znamená, když dítě chce něco stáhnout nebo koupit, tak mě a mojí ženě přijde požadavek, že dítě chce koupit tu a tu aplikaci za tolik a tolik peněz a já to na svém iPhoneu potvrdím a oni si pak tu aplikaci můžou stáhnout. Takže chtějí nový pucle nebo nějakou dětskou hru nebo nějakou edukativní aplikaci,
tak v podstatě já to vždycky musím schválit. Výhodou family sharingu je to, že všechno se tahá z jedné kreditní karty, to znamená, vaše děti nepotřebují platební karty a vlastně ani moje manželka. Stačí, že já jsem tam daný jako ten organizátor té rodiny. Druhou věc, jak family sharing používáme, je to, že já mám iCloud Drive nebo iCloud, kde si platím 2 terabajty prostoru a tady ten prostor v rámci rodiny sdílem se zbytkem rodiny. To znamená, děti, manželka můžou zálohovat své iPhony, iPady, všechno do cloudu, můžou používat iCloud Drive a bere se to z toho jednoho jediného balíčku. Čili další způsob, jak ušetřit v podstatě. No. Další věc, máme sdílený kalendáře, připomínky a fotky. To znamená, máte sdílený fotoalbum, máte sdílený kalendář, sdílený připomínky, takže můžete si přidávat úkoly. A za mě to dává největší smysl získat kalendářů a hlavně získat fotek, který se automaticky vytvoří. Tady to si samozřejmě můžete povypínat, pokud byste tady tu funkcionalitu nechtěli, ale je součástí rodinného sdílení. Další věc, kterou používáme, je Apple Music. To znamená, já tam mám rodinný předplatný, family sharing, to znamená, platím jednu částku a kdokoliv z rodiny může hudbu poslouchat. Tady to je v podstatě, pokud se nepletu, aktuálně jediný předplatný, který můžete takhle sdílet v rámci rodiny. Jo. Pokud já si koupím aplikaci, která má předplatný uvnitř, tak to v rámci rodiny sdílet nemůžu. Respektive každý další člen si to předplatný musí zaplatit. Některé aplikace umožňují předplatný anebo plnou cenu, pak je lepší vlastně zaplatit jednu plnou cenu, protože pak jste schopný tu aplikaci rozdistribuovat všem zdarma. Získa předplatného Apple Music je výjimka, kde si můžete zaškrtnout, že chcete platit rodinný předplatný, který je dražší, ale každý člen z rodiny si v podstatě může vytvářet své vlastní playlisty a stahovat svoji vlastní hudbu do svých iOS nebo Mac zařízení. Za mě asi, nechci říkat nejdůležitější, ale jedna z těch klíčových funkcí rodinného sdílení je, že můžete dětem nastavit, kolik času můžou trávit, řekněme, na sociálních sítích, hrách, anebo kdy ten telefon vůbec nemůžou používat, anebo třeba zakázat webové stránky, které mají obsah pro dospělí. To je za mě ta nejzajímavější funkce. My standardně máme nastavený, že děti mají denně hodinu na používání iOS, pardon, na používání her a sociální sítě ještě moc neřešíme, takže tam je to v pohodě, ale hlavně primárně hry, což se drtí většině případů na denní úrovni neřeší. To znamená, chci tím říct, že nevypotřebujou ten tarif. Protože v průběhu týdne, kde je škola, školka a tak dále, na to vlastně nemají moc času. O víkendu mají třeba plánu trošku víc času, kde je hraní baví. Takže když chtějí překročit ten limit, třeba si dělá něco v Minecraftu, tak mi pošle požadavek, že chce prodloužit tu dobu na hraní z té hodiny. A já tam pak mám možnost jako rodič prodloužit o 15 minut, o hodinu, anebo na celý den. Jo, což třeba když cestujeme, tak obecně necháváme děti a zařízení používat, jak chtějí, protože prostě pokud 3 hodiny sedíte v autě, tak jim tu možnost dáte, ale zároveň nechci, aby když jsme doma, můžeme dělat něco jiného, tak aby prostě koukali do iPadu. Takže tam máme ten hodinový limit, který prostě je nastavený tak, aby to se týkalo obou těch zařízení, to znamená iPhone i iPadu, pokud používají oboje. Což vám naštěstí tady ta funkcionalita umožňuje a je fajn. Další věc, kterou používáme, je downtime, to znamená, že nastavíte od kdy do kdy to zařízení nemůžou používat. A zase je to věc, kterou vlastně jsme nikdy nemuseli řešit a já tam standardně nastaveno, že od nějaký 10. večer do 6. ráno nechci, aby do mobilních zařízení koukali, ale jak říkám, vzhledem k tomu, že mám tak malé děti, tak tady to je věc, kterou zatím vůbec neřešíme, protože v té době stejně už dávno spějí. Další věc, na kterou dobrý se eventuálně podívat, je nastavit aplikace, které jsou vždycky povolené. To znamená, já třeba vždycky chci, aby byl povolený telefon a vždycky byly povolené zprávy, messages, protože třeba přes ně komunikujeme, pro někoho je důležitý třeba WhatsApp. Jo, to znamená, tady ty aplikace, které nastavíte, jdou mimo ten limit a to dítě může používat kdykoliv. Samozřejmě všechny tady ty věci jste schopni vidět u screen time nebo času obrazovky. To znamená vidět, jaký tam rozložení. Získá toho, jak to dítě nebo ten uživatel ten iPhone používá. Já tady jako doplním, naštěstí zatím nemusíme vyžadovat omezování těch zařízení na úrovni, že jako je brutálně zakazujeme, ale že jsme schopni to jako komunikovat a tady v tomhle směru třeba pro mě je důležité být upřímnej vůči vlastním dětem a říct, hele, máš tam prostě na to hodinu, takhle to je, za určitých podmínek to může být delší, než jako se tvářit, že je tam nějaký limit daný někým jiným než mnou, jo? Čili tam je třeba pro nás důležité jako otevřenost a jak říkám, mám malé děti, takže asi tam není v této situaci nic, kde bychom jako naráželi, že bychom se kvůli tomu jako doma dohadovali a tak dále, ale zároveň chci říct, že vnímám, že technologie jsou dvousečná zbraň, jsou super, dávají, rozvíjejí nás dospělí i děti, hry rozvíjejí, angličtina a tak dále, ale zároveň nechci, aby se to dítě prostě v tom ztratilo, aby 4 hodiny denně koukalo do obrazovky. Čili to je něco, čemu se chci jako fakt v budoucnosti vyvarovat a zatím se nám to daří. Další ještě specifická funkce je dohledání místa toho zařízení.
což úplně upřímně používáme u synovýho iPhoneu, v případě, že by se mu něco stalo, to znamená, nejde o to jako vidět každou minutu, kde je, ale pokud bychom se mu nedovolali nebo prostě by nebyl napřímo, tak můžeme použít funkci Find My iPhone, což je, i když se tam přihlásím já pod svým Apple ID, tak jsem schopen vidět iPhone mýho syna, pokud mám u něj zapnutý, že má zapnutý sdílení lokality pozice, anebo můžete použít funkci Find My Friends, kde můžete vidět celou rodinu. A zase záleží na vás, jestli to povolíte v rámci rodiny nebo ne, ale myslím si, že za určitých podmínek to má smysl. Z mého pohledu to není funkce na špiclování dětí, ale kdyby se něco stalo, tak prostě se mi říká, měj prostě někde sebou iPhone, tak aby jsem byl schopný tě však dohledat v případě nějakého problému. Samozřejmě, když to dítě bude chtít, tak je schopno tady to kdykoliv obejít, že ten telefon přepne do airplane režimu a tak dále. Čili to obejití z hlediska strany dítěte je velice jednoduchý, ale máme to spíš takovou jako bezpečnostní pojistku, no, aby se měli jistotu, že dítě, který chodí samo do školy, tak do té školy došlo, anebo že taky jde samo domů. Čili tady to je způsob, jakým family sharing, respektive rodinný sdílení používáme u nás doma. A zatím nám to tak jako funguje a jak říkám, důležitá je tam ta otevřenost vůči dětem, ale ten velký benefit je i to, že všechny ty platby jdou z jedné kreditní karty a máte jako pod kontrolou to, co se v rámci rodiny děje a za co platíte. Čili to je za mě ten hlavní benefit, respektive výhoda. Zajímá mě, jak vy používáte rodinný sdílení, jak třeba vydáváte limity dětem, jestli je dáváte, nedáváte, nebo jestli technologie úplně zakazujete, že to je jako špatně. Zajímá mě hodně váš pohled, protože děti a technologie je téma, který si myslím, že se dá rozvíjet ještě víc do hloubky. Já jsem se zaměřil tady víc na to rodinné sdílení a jak nad tím uvažu, ale samozřejmě to téma je mnohem hlubší a detailnější, že mě zajímá váš pohled na věc. Pokud máte něco udělat po tomhle videu, tak je to určitě klepněte na odběr, přihlašte se k odběru. Tady, nebo tady, kde tady. Tady je přihlášení k odběru, abyste viděli, kdy vyjdou nový videa. A těším se na zpětnou vazbu. Mějte se fajn, ahoj. 1, 2, 3, fuck it.